Na Markétu jsem se dnes moc těšila, protože nosí prádlo naší značky Triola. Ale jelikož hodně sportuje, tak se jí změnila postava a těší se, co nového jí vyberu. Žanet, tohle jsou podprsenky, které doteďka nosím, ale cítím, že to není úplně ono. Tak víš co, půjdeme vyzkoušet, podíváme se na to, protože ono asi vypadá, že je trošku jako větší, uvidíme. Dobře. Tak tady je na první pohled vidět, že ta podprsenka je fakt velká, no tady bych se ti vyšla skoro i já teda do ní. Takže obvod je hodně volný, už ti to jde jako nahoru. Tak víš co, sejdeme se na naší prodejně, kterou máme v centru Černý most a něco hezkého vybereme. Super. Ahoj, jmenuji se Markéta a jsem z Prahy. Tahle výzva mě zaujala, protože ráda nosím spodní prádlo od Trioli a ráda bych zkusila něco nového.